Takže já vás zdravím a myslím si, že byste měli vybrat právě mě, protože jsem ještě v celku mladá, mám se co naučit, určitě můžu nabídnout nějaký kvality, protože s moderováním mám pár zkušeností, moderovala jsem vlastně díky studentskému parlamentu v Praze, v zahraničí v Bulharsku a baví mě žánry jako pop, rock, pop rock a R&B a tak podobně. Myslím si, že mám určitě co nabídnout. Takže Halino, já tě zdravím tady dneska večer, jak si užíváš náš VIP party? Takže ahoj, že jo, já si dneska užívám, že jo, hodně, já jsem tady největší, že jo, největší celebrita, že jo. No určitě, já myslím, že ti to dneska hrozně sluší a zvolila si dneska lepší výstřih, outfit je určitě výborný, což bychom pochválili. Halino, můžu se tě zeptat, ten raut tady, jak ti chutná? Ježišmarja, že jo, to já jim pořád, že jo, moc mi chutná, že jo. Já myslím, že to vidíme a opravdu ti děkujeme, Halino. Pro dnešní večer jdeme za někým jiným.